Tohle je moderní všesportovní bota pro milovnice pohodlí, outdoor fitness a sportovního městského nošení. Explore je kvalitní bota outdoorového designu, vyrobená z pevné, voděodolné tkaniny. V kombinaci s prodyšnou, ale vodě nepropustnou membránou a PFC-free impregnací můžete cvičit a toulat se přírodou i za nepříznivého počasí. Díky pevnější fixaci paty se v této botě dají pohodlně provádět náročnější aerobní aktivity. Kvalitní podešev vás podrží v lehčím, nespevněném terénu. Mezipodešev z materiálu EVA společně s polyuretanovou, anatomicky tvarovanou a vyměnitelnou vložkou oceníte při všech doskocích, kdy výrazně odlehčí zátěži vašich kloubů. Technologie Keen Dry, Eco Odor Control, Connect Fit, Keen All Terrain, PFC Free Repellent.